Ahoj, lidé dobří. Tak pro velký úspěch. Repete. Takhle nádherně zrosolovatil ten sosik z těch včerejších stehen uzených. Tak jsem si pořídila další uzený stehna. Dala jsem je do toho sosiku. A budu je dusit. Budu je dusit opět do měka a hlídat, jestli tam je potřeba přidat vodu nebo ne. Tak dusíme do měka. Ahoj, lidé dobří. Do mého oblíbeného sekáčku jsem si dala, co tady mám, zbytky mletého masa. Na prkínku mám česnek, ten si jenom trochu překrájím, přidám k masu. Tak, a teď mám tady ještě menší cibulku, tu taky překrájím a přidám k masu. Přidám trochu pepře. Trochu kmínu. Trochu soli. A jdeme sekat. Maso se nám krásně přesekalo a promíchalo. Tak já si teď namočím ruce, budu tvořit kuličky a ty budu obalovat v mouce. Krásně jemňunkatá masová směs se udělala. To jsem zvědavá, na kolik těch kuliček mi to vyjde.
Já jsem si nachystala docela malý talířek. Počítám, že mi to asi nebude stačit. Tak si musím ještě jeden menší talířek přidat. No, zase hrk, hrk. Tady teda jako poslední na tomhle talířku. No a tohle z toho budou tak dva knedlíčky. Jeden. Druhý. Poslední. Misku s moukou ještě budu potřebovat. Dám si ji na stranu. Tady se mi dělají ta stehna. A tamhle vzadu mám už skoro vroucí vodu. A tam nahážu ty naše knedlíčky. Někdo je nejdřív osmahne, já je budu dělat rovnou takhle na vodě. Přikryju a dusím. A jak říkal můj tatínek, až to bude hotový. Teď tady mám třetí záležitost. To znamená, dusí se mi uzený stehna, dusí se mi masové kuličky. A teď mám tady, jsem si narolovala, zašpejlovala bílou klobásu, kterou hodlám obalit v trojobale. A je obaleno.
Už se smaží první šnek. A pěkně mírně, delší dobu, po obou stranách, jinak to rádo, praská a prská. Tyhle šneky jsem si do friťáku netroufla dát. Ale mám v plánu kuřecí paličky a ty chci ve friťáku vyzkoušet. Ale to dneska nebude. Tak, lidé dobří, šneci jsou hotoví. Jsou hotoví rychlejš než to moje další vaření. To znamená, uzená stehna, kuřecí, ale těm už chybí jenom 20 minut. Masové kuličky, všechny jsem je pozvotáčela a ty budou hotové zhruba tak zároveň s těmi stehny. No a šnici z bílé klobásy, ty jsou připravený nechat se zbaštit. Samou láskou je sníme. Tak lidé dobří, dobrou chuť.